Strana 16, cvičení 5, přečteme si zadání, rozhodněte, která slovní vyjádření odpovídají příkladu a příklad vypočítejte. Já si myslím, že tohle už byste zvládli, tak dám nejdříve přednost vám, chviličku si přerušte video, zkuste to vybrat a já za chvíli ukážu řešení i s odůvodněním. tak jste poctivě, poctivě jste vypočítali, takže já si přečtu všechna ta slovní vyjádření, zapíšu, jak to vidím a potom to porovnám s tímhletím zadáním. Když neznáme číslo, zvětšíme o 20, takže zvětšit o je o více, sčítám 20, dostaneme číslo rovná se 1480 B, rozdíl A minus neznámého čísla, takže neznámého čísla A20 nám dává číslo 1480. Podíl, to znamená budu dělit, neznámého čísla a čísla 20 je číslo 1480. Takže to, co jsem já tady zapsal, nyní porovnám s zadáním, zadání odpovídá B, vidím to na B, svítím zeleně a jak jste na tom, i s výpočtem 1500.